absolutně pohodové a usměvavé dny vám přejeme s televizí MBTV. Máme pro vás další malý velký rozhovor s malou velkou televizí. Hosta vám představím za chviličku. Teď vám musím říct, že partnerem našeho vysílání je firma Petainer a bez sporu také firma Abidos. Děkujeme našim podporovatelům. A teď už vás zdraví Míra Všetečka spolu se mnou host ve studiu. Tím je Toma, ne Tomáš, Adam, Adam, Marek. Adam Marek, já znám jinýho Marka, je, to je jestli. Tomáš Marek, Adam Marek je ve studiu a Adam a nám přišel představit jednu akci, o které si budeme povídat, ale celé toto vysílání bude pro vás, pro milovníky cyklistiky a také pro milovníky, já bych řekl, adrenalinových sportů. Určitě, je to tak? určitě. My se budeme bavit o akci, kterou teď představíme. A ta akce se bude konat, teď už ji naši diváci Adame vidí. Ta se koná 26.8.2023 a jedná se o Velkou cenu smrčin. Já připomenu, že v dnešním rozhovoru měl být jeden z hlavních pořadatelů, a tím je Adam Stašek. Ano. Ale Adam se nemohl zúčastnit z dnešního rozhovoru z rodinných důvodů, proto je tady. Adekvátní náhrada, Adame. Ještě. Dva Adamové, vy spolu připravujete tuto akci. Bylo náročné tu akci připravit? Tak ještě jednou dobrý den i vám, divákům. Já bych chtěl nejdříve přiblížit, vlastně, jak to celé vzniklo, mm -hmm. uh, protože my jsme se tak v podstatě s Adamem Staškem našli, tak říkajíc, podrozhlednout. A to přímo doslova. Uh, celé to vlastně vzniklo tak, že můj známý a kamarád právě Ondřej Paur, Lampík, uh, dostal na starosti Plzeňský pohár nově. To je uh, uh, připomeňme, uh, že uh, a Lampík to je přezdívka a je ano, to ano. legenda mezi cyklisty. Je Určitě, to tak? je to. Uh, v podstatě je to bývalý profesionální cyklista, nyní je hodně zainteresován do pořádání různých závodů a snaží se ty závody dělat trochu jinak. Atraktivní pro závodníky, pořádá různé show k těm závodům, aby to nebyl jenom holý závod, dělá různé afterparty a velmi oblíbený velmi oblíbená věc v posledních letech je takzvaný b-ride. To závodníci jezdí na malém kolečku v kostýmech, auto opíjí pivo. Takže... <laughs> Jak dlouho takový závodník, jako to je jedno, kolik vypije pivo. Vlastně funguje to tak, že při každém průjezdu musí závodník vypít dvoudecku piva. Aha. A většinou je to regionální a vyhrává závodník, který objede nejvíce kol. Jo, aha. <laughs> <laughs> Pak se válí závodníci. Ano, <laughs> je, tak. je, to, je to taková sranda. Pak <laughs> se válí závodníci po <laughs> Ano, abychom se vrátili zpátky, teda, tak právě tento lampík Ondřej Power mě kontaktoval s tím, že teda dostal na starost plzeňský pohár horských kol. A pamatoval si, za jeho kariéry se totiž jezdil i tady v Aši Český pohár horských kol a pamatoval si, že by že to tady bylo krásný, hezký, tak mě oslovil s tím, jestli bych uh, neměl zájem pořádat závod, tak já s nadšením samozřejmě, že určitě, že tady je to super. Domluvili jsme si schůzku, uh, byl to listopad minulého roku, ano. šli jsme, šli jsme právě si, bylo deštivo, fakt uh, uh, hnusně, hnusné počasí bylo. Nef, Na v samozřejmě. samozřejmě. <laughs> Ale Šli jsme tam na rozhlednu oblednout terén, aby aby věděl, do čeho jde, a abychom se domluvili, jak by trať zhruba měla vypadat. A pod rozhlednou jsme opravdu našli Adama Staška, který tam horlivě kopal uh, s lopatou v ruce. A... Jo, a dělal trailové trati. Ano, přesně tak. To jako doopravdy. Doopravdy se tak toto stalo. Já, se, já protože Adama Staška znám, uh, on mě. Uh, vlastně i učil na lyžích, když jsem byl jako malý kluk uh, u něj na sjezdovce, takže od vidění jsme se znali, tak, tak, jsem, tak jsme se začali bavit přímo na místě a přímo na, na místě jsme se spojili a vznikl, tak tato, ten, nápad, ten nápad uspořád, teda Tady ty závody. K těm závodům se ještě bez sporu vrátíme. Toto jsou trailové trati, které vznikají na pozemcích, které mají na starosti Ažské lesy, společnost s ručením omezeným. Mimochodem Ažské lesy se snaží nějakým způsobem vám pomáhat v marketingu a v reklamě pro závody a vlastně pro budoucnost celého cyklistického sportu na Ažsku. Já to vidím jako velmi záslužné. Ty trati tam vznikaly náhodou a vlastně Adam Stašek se rozhodl, že je vybuduje za pomoci spolupracovníka z Německa. To vím, protože ano. jsem s ním o tom mluvil. A ten německý spolupracovník je odborníkem na podobné trati a je to taky nějaký bývalý profesionál. Určitě, určitě. Já se s ním teda neznám osobně, ale právě s Adamem tady procházel ještě před samotným budováním. Bylo hmm. důležité vlastně naplánovat celé, celé traily, kudy zhruba povedou. Že Adam Stašek chodil po lese právě s tímto pánem se sprem v ruce a značili si, kudy, kudy by to asi tak mohlo být, ale. Uh, samotná realizace určitě nepatří jenom uh, dík uh, vlastně Adamu Staškovi i pánů z Německa, se omlouvám, a neznám hmm. jméno, nedokážu vyslovit <laughs> ani, uh, ale určitě patří plno dalším nadšencům. Na fotce vidíme uh, vpředu uh, An Andrea Statovský uh, a za ním právě Adam Stašek. A tomu patří určitě taky velké dík. potom Patrik Kašpar a v neposlední řadě Boleslav Hraničář se taky velmi podíleli. Takže, takže samotnou realizaci vlastně tyhle kluci s nadšením vždycky chodili o víkendu ve svém volném čase prostě hmm. s lopatou v ruce. My tady, teď na fotce, naši diváci vidí tebe v popředí a za tebou je Adam Stašek. Toto vím, že tomu říkáte Stěna smrti, a ta Stěna smrti to vám pomáhali postavit pracovníci ažských lesů SRO, a ta Stěna smrti bude součástí toho závodu 26. srpna 2023. Ano. Přibliž mi jenom tak pro lajka, jo? Vem si, že jsem naposledy seděl na kole před válkou, jo? Tak Aby jsme, aby jsme, aby jsme, aby jsme ten závodník, co pojedou ty okruhy, mimochodem, ta trailová trať bude také součástí těch závodů. Musí přejet toto. Můžeš mi vysvětlit, jak to, jak to přejede nebo jak to udělá? Určitě. Vlastně snažili jsme se tu trať udělat tak, aby byla atraktivní a na pohled. Krásná. A Adam právě Stašek přišel s tím, že uděláme obrovskou klopenku, tak já říkám určitě. Počkej, to a... mi chce říct, že potom přejede na kole někdo? Ano, ano, samozřejmě. A, a jak? No vlastně... Uh... No ukaž to, neboj se. Vlastně <laughs> tady, tady jako důležitý, <laughs> důle, důle, důležitá věc je určitě rychlost, ale s touto člověk nesmí uh... přehnat? plně přehnat, protože pak by mohl na výjezdu vyletět. Je důležité správně najet, ono se to takhle blbě ukazuje na, na té fotce, ale je důležitý správný nájezd a e, dobrý rádius z té zatáčky, a aby člověk to správně projel. A teď se zeptám, když si na to jako závodník netroufnu, co mě čeká? E, každá taková to technická sekce, který, kterých tam je nespočet, e, má svoji vlastní objížďku a závodníci si můžou vybrat, jestli... Se uh, jestli, jestli, jestli teda budou, budou absolvovat uh, nějakou náročnější technickou pasáž, anebo obětují pár vteřinek navíc za objížďku. Ale určitě, já se musím přiznat, já už netrénu, hmm. už to není to, co bývalo, a po šesti kolech teda naší náročné tratě si nedokážu představit, jak, jak bych v posledním kole tu zatáčku projel. Tohle. Ano, hmm, jako to bude masakr. Bude to divácky přístupné? Určitě, uh, tato stěna smrti, jak ji říkáme, bude přímo na parkovišti a diváci teda budou moc s bezprostřední blízkosti koukat vlastně na závodníky. Budou moci ve velké ceně smrčin, která se koná v areálu na vrchu háj, nebo pod vrchem háje vlastně celého vrchu háj, budou moci povzbuzovat všechny. Já jsem pochopil jednu věc. Tam je napsáno, že se, že je to i velká cena v běhu. To můžu i běžet? Určitě. Stejnou vlastně tráť? Stejná tráť. Máme tam Takové dvě kategorie. Ano. Je to kategorie XC, což jsou tyhle náročnější technicky okruhy. Je to okruh, ten hlavní má kolem 3,5 km. Je tam větší převýšení vlastně na je kilometry. Větší dřina. Hmm. Je to a hlavně technické, Je to hodně technické náročné. Ale potom, potom máme i delší trat, jednodušší, hlavně technicky, říkáme ji takzvané Big XCO. A to je dlouhá trať, která se táhne až na, na Koč a až dolů vlastně k separaci a objíždí celý vrch haj. Hmm. Většinou to jsou štěrkové cesty, polní cesty, lesní cesty. Žádná, žádná technická vylomenina na nich není. Hmm. Ta a ta vlastně bude sloužit i pro běžce. Mohou si to tedy vyzkoušet všichni. Vy všichni jste tedy zváni na 26.8.2023 do Aže, do krásného areálu pod vrchem Háj a na vrchu Háj. Tam je velkou cenou a velkou devízou také to, že je tam nádherná příroda v okolí. Teď máte možnost, vážení diváci televize MVTV, vidět, jak je u nás nádherně. Vám nezbývá, než opravdu přijet k nám 26.8.2023. Buď si závodit, nebo si zafandit, a nebo se jen tak projet po okolí. Ty jsi vlastně ašák. Co oceňuješ na té naší přírodě krásné nejvíc? To, že tam je čistý vzduch, nebo že tam je klid, nebo tak uh, z pohledu cyklisty nejdřív. Ano, uh, protože jo, vy, to, vy cyklisti to tak máte. To, protože uh, <laughs> uh, pro, mě, pro mě bylo, já, já musím hrozně moc ocenit to, že v podstatě vyjedu z domů a za pár metrů jsem v lese, hmm. na nějaké lesní cestě, je to tady opravdu kousek. Uh, je tam, nej, Jsou tam nejrůznější typy kopců, takže uh, úplně skvělé pro různé typy tréninků, jak dlouhé. Tahavé tak krátké, prudké, člověk si tam opravdu může vybrat, hmm. co mu. Vyhovuje. co mu vyhovuje nejvíc, jak amatérům, tak i profesionálům. A člověk se tam může opravdu vyblbnout vlastně každý. Hmm. Tady je další pohled na ažskou dominantu, pokud ji chcete vidět. A vidět cyklist, jak jezdí kolem a opravdu riskují na velmi zajímavých a atraktivních tratích, tak opravdu nesmíte chybět 26.8.2023 pod vrchem háj. Um, Adame, otázka ten vrhá jako takový je hodně atraktivní přes, přes, zimu, protože tam jsou lyžařské sjezdovky. Začíná se hovořit o tom, že by se tam přizpůsobili tratě i proto, aby tam cyklisté mohli pořádat třeba i ty sjezdy na, na sjezdovkách. To jsou velmi atraktivní vlastně sporty, které využívají v mnohých střediscích horských. Myslíš si, že by se to mohlo povést i tady odpovídat tomu třeba, já nevím, Vlek? To by to? Určitě, určitě. Vlek vlastně na největší sjezdovce, co tady máme, na trojce. Hmm. Tak ten by byl úplně perfektní, protože začíná relativně nízko, je vlastně přímo pod kopcem a vede k němu přímo štěrková cesta. A vlastně celá myšlenka je taková. Že by se mezi Sjezdovkami vybudovaly různé další technické sekce. Fantastické. A, a vlastně vlek by všechny sportovce sbíral a pomáhal jim zpátky nabrat ty metry, které, hmm. které cestou dolů ztratili. Hmm. Možná bych se měl zeptat na toho 26.8. To je sobota je připravené občerstvení. Určitě uh, bude tam uh, botanik Bistro z chebu. Mm -hmm. uh, já si teď úplně nepamatuji celé menu, ale budou tam nejrůznější věci hlavně bude se točit pivo samozřejmě limonády pro děti plno věcí mm. různé i nebudou to jenom nějaká masná jídla, ale bude tam i různé svačinky, tak říkajíc jako k, k zakousnutí, hmm. že člověk se nepřejí. Plagát stoprocentně je v různých médiích, bude se objevovat průběžně, my možná zmákneme ještě další rozhovor, doufám, že příště Adam Stašek už dorazí. V každém případě, co je nejhlavnější devizou pozvání na závod velká cena Smrčin 26.8.2023? 2023? Kdyby ty si teď měl jednou větou pozvat, proč? Tak určitě bych vás chtěl pozvat kvůli tomu, že trať je atraktivní, divácky přístupná, opravdu se dá dojít pěšky kamkoliv a není to daleko. Taky s tímto, s touto myšlenkou jsem celou trať připravoval. A No, a pokud, to. Chcete vidět, pokud chcete vidět kvalitní cyklistiku určitě přijďte v každém případě vás zveme malá velká televize zve vás samozřejmě také Adam Marek Adam Stašek bude hostem jindy N vy nesmíte chybět 26.8.2023 na vrchu Háj velký atraktivní závod velká cena Smrčin uvidíte závody, které jste hned tak faši neviděli poslední otázka Myslíš si, že by se z toho závodu do budoucna mohla stát tradice? To je určitě v plánu, my ani na jinak nepřemýšlíme. Mm -hmm. Naším vlastně dlouhodobým cílem je vrátit zastávku Českého poháru sem k nám do Aše a mm -hmm. přilákat největší cyklistickou špičku tak ale i z Německa, protože máme tady tu výhodu, jsme kousek od, hranicí, od hranic a mám informaci, Adam Stašek se přímo zná osobně z bývalou mistrní světa, která bydlí u Valcasenu a ráda by se určitě, ano, Terpstra, takže ta by určitě taky dorazila a plánujeme sem vlastně přilákat cyklistickou špičku střední Evropy. Já vám držím palce, držím palce aši, držím palce ašákům, aby se to povedlo, protože náš region toto potřebuje. Naším hostem byl Adam Marek. Já ti moc a moc děkuji, že jsi dorazil. Já Jsem rád, že jsme pozvali všechny. A znovu opakuju, 2023 právě vy nesmíte chybět vaši na velké ceně smrčin. Atraktivní cyklistické závody a pokud si chcete jen tak zaběhat, máte možnost. Pro diváky občerstvení a my z MVTV tam určitě nebudeme chybět. Další z malých velkých rozhovorů máme za sebou. Naším hostem byl Adam Marek a my musíme připomenout, že partnerem našich vysílání je firma Abidos a také firma Petainer. Mějte se moc a moc fajn a Adame, zase někdy, měj se. Mějte se hezky, naskladanou.